Vítejte v dalším pokračování práce s revoluční sanační omítkou Izonil. Tak jaké dnes budeme čelit výzvě? Dostáváme se do prostor garáže, kde mají víceleté problémy s vlhkou omítkou. Jak sami vidíte, není to pěkný pohled. Prosakující skvrny, opadávající omítka a určitě je všem jasné, že je to vhodné podhoubí pro veškeré plísně. Po dohodě s investorem a důkladné revizi jsme zvolili Izonil Hard F010 jemná. Prvním krokem je odstranění stávající omítky takzvaně na cihlu. Podklad musí být zpevněný, čistý a zbavený volných částí, nečistot, olejů, mastnoty, prachu, nátěrů nebo jiného znečištění. Zajímavostí je, že naše omítka je vhodná pro různé podklady. V našem případě cihla a porobeton. Přípravu nikdy nepodceňujte, je velmi důležitá pro další technologický postup. Druhým, neméně důležitým krokem je důkladné navlhčení podkladu. Práce nám jde krásně od ruky a můžeme přistoupit ke kroku číslo 3. Na vlhký podklad naneseme cementový můstek, takzvaný špric. Tloušťka cementové vrstvy by neměla přesáhnout několik milimetrů. Po nanesení nastává technologická pauza, aby cementová vrstva dobře vytvrdla. Ve čtvrtém pracovním kroku se dostáváme k samotné sanační omítce Izonil Hard. Omítka se nanáší ručně nebo strojově. My volíme ruční nanášení. Je dobré vědět, co budeme k této práci potřebovat. A nezapomínejte na osobní ochranné pracovní prostředky. Na každém balení pytle je vždy návod, jak se s danou omítkou pracuje. Připravíme si vhodnou nádobu, do které nalijeme předepsané množství vody. Za stálého, pomalého míchání se přidává obsah do vody. Připravená omítka má homogenní podobu a doba míchání je asi 5 minut. Následně se omítka nechá odstát na 5 minut a potom se znovu bezprostředně před nanášením promíchá. Před omítáním si usadíme omítníky, které nám velmi usnadní práci. Dále zaděláme veškeré praskliny a otvory. Omítka se nanáší maximálně ve 3 vrstvách, v celkové tloušťce omítky maximálně 30 mm. Celková tloušťka omítky se určí podle stupně zatížení zdiva vlhkostí. Při nanesení jedné vrstvy je tloušťka omítky v rozsahu 10 až 15 mm. Vydatnost 25 kg omítky je přibližně 2 m čtvereční při tloušťce 10 mm nebo 1,5 m čtverečních při tloušťce 15 mm. Plochu každé vrstvy před nanešením další vrstvy je třeba jemně zdrsnit. Jednotlivé vrstvy se nanášejí v časovém rozmezí alespoň 24 hodin. V případě nanášení 2 nebo 3 vrstev stačí použít sklotextilní síčku na problematických místech. Omítku je doporučeno nanášet při teplotě vzduchu a podkladu 5 až 25 stupňů Celsia. Nedoporučuje se používat omítku při očekávaných mrazech, na přímém slunečním záření nebo silném větru a dešti. Omítka se zahlazuje stejným způsobem jako běžné cementové omítky. Izonil obsahuje velké množství mikropórů, které umožňují extrémně vysokou paropropustnost.
Izonyl permanentně vysouší vlhký podklad a tím dlouhodobě řeší problém s vlhkostí ve stěně. Izonyl neobsahuje žádné škodlivé ani toxické látky. Je vhodný na přímý kontakt s pitnou vodou. Izonyl děkuje za spolupráci Střednímu odbornému učilišti stavebnímu Opava příspěvková organizace a učňům zednického řemesla, kteří nám byli nápomocni.